O knize, která by zmapovala nejen současnost, ale také dávnou minulost, když ještě na místě dnešního Josefova stávala obec Kukvice, mluvili josefovští již téměř 10 let. Nyní se ale dočkali a vydali krásnou publikaci, kterou rádi vezmou do ruky domácí i lidé z okolí. Dozví se z ní totiž spoustu zajímavostí a pikantností, které jinde nenajdou. Knihu s názvem Josefov císařská obec pokřtil starosta Josefova Vojtěch Pospíšil spolu s autorem knihy Jaroslavem Čechem, náměstkem hejtmana Jihomoravského kraje Romanem Celým, krajským zastupitelem Richardem Zemánkem a starostou Moravského Žižkova Josefem Osičkou na posezení u cymbálu těsně před začátkem krojovaných hodů v tamním kulturním domě. Dneska jsme tady chtěli knihu o Josefově, Josefov císařská obec, je to prakticky krásná kniha, nebo dle mého soudu krásná kniha, líbí se i těm, co ji psali, je to prakticky jediná kniha, kterou vlastně od dob založení obce máme, měli jsme pouze, tak jak jsem říkal, pouze dvě nějaké brožurky a opravdu za tu dobu si snad tak jako všechny ostatní obce tu knihu zasloužíme. Až před 3 lety slovo dalo slovo, a starosta Josefova požádal o pomoc spisovatele a radního Moravského Žižkova Jaroslava Čecha a kniha je rázem na světě. Co v ní lidé najdou? Tak lidé tam samozřejmě v té knize najdou nejenom historii, tu, kterou my známe, ale samozřejmě najdou tam i tu část neolitickou, to, co tady bylo před středověkem, různé vykopávky, pak tam najdou pochopitelně spoustu fotek, najdou tam i současnost, život spolku. Ti lidé vlastně mohou zabrousit, jak vlastně od do pravěku, nebo od do pravěku, tak prakticky přes tu původní obec, která tady byla, což byly Kukvice, tak vlastně přes historii obce od založení až po dnešní den. Knihu sestavil a sepsal Jaroslav Čech, pro kterého je historie obcí na Podluží velkým koníčkem. Kromě toho navíc pracuje v městské knihovně v Břeclavi, takže má k historii a literatuře skutečně blízko. Jak se vám dařilo vůbec psát tuto knížku o Josefovu, když v Josefově nebydlíte? Kupodivu velice dobře, protože i když je Josefov relativně malá a mladá obec, tak jsem zjistil spoustu zajímavých informací právě, které třeba ani sami josefáci neví, ať se to týká třeba historie bývalé zaniklé obce Kukvice, josefovského pokladu, který se tady našel, anebo událostí třeba napoleonských válek, které se Josefova také dotkly. A odkud jste čerpal tyto informace? Něco málo z těch publikací, které už vyšly, ale bohužel už byly dost zastaralé a bylo v nich spousta chyb, takže většinu z nich jsem musel ověřovat potom v pramenek, takže hodně jsem čerpal materiálů, které jsou v Moravském zemském archivu, v okresním archivu v Hodoníně, anebo i tady od místních pamětníků, co se týče té novější historie. A jak dlouhou dobu vám to zabralo vůbec všechno to pátrání a ověřování? Tak naštěstí některé ty materiály byly předpřipravené, takže normálně taková příprava té knížky opravdu trvá zhruba ty 2 roky, díky tomu, že některé ty přípravné práce byly hotové, takže to zabralo necelý rok, takže byla to o polovinu kratší než obvykle. A chystáte se třeba vydat ještě nějakou podobnou knížku jiné obce? Ano, už mám rozpracovanou další knížku, je to obec Bulhary u Lednice. Kmotři knihu uvedli do života a popřáli jí jen to nejlepší. Já chci poděkovat panu starostovi Vojtěchu Pospíšilovi za pozvání, protože dorazili jsme sem i s manželkou, i s kolegou z Jihomoravského kraje, Richardem Zemánkem, který to nemá daleko, protože je přece jenom v Břeclavi. A já jako rodilý Hanák, protože pocházím z Vyškova, tak se na Slovácko vždycky velmi těším. Přece jenom ten život je tady takový bujarejší, takový živočišnější, až bych řekl. U nás na té Hané je to takové všechno pomalejší, takže když mám tu příležitost, velmi rád zavítám do takových obcí, jako je Josefov. A co říkáte publikaci, která dneska vyšla? Já už jsem to říkal vlastně občanům, že si myslím, že je velmi dobře, že pokud obec takovou nějakou publikaci má, už jenom proto, že mnoho lidí o své obci neví toho tolik, to, co si zjistí někde na internetu, nebo pokud mají nějaký jiný zdroj, ale je spousta informací, které jsou někde skryté a je dobře, když se najde člověk, jako tady stávající pan radní, který se toho ujme a takovou publikaci se svým redakčním týmem dá dohromady. A jak už jsem jim říkal, že mnozí jaksi rodilí josefováci
se tam o sobě třeba dozví to, co nikdy ani neslyšeli, ani o sobě nevěděli. Trošičku nás pozlobilo počasí, ale a jak je vidět, tak lidi to neodradilo a přišli, protože tradiční hody jsou vlastně u nás tady na Jižní Moravě, a zvlášť na Podluží, obrovským svátkem, že? Takže to lidi neodradí vůbec nic tady od těchto akcí. A pokud je to spojeno ještě s takovou událostí, jako je křest knihy, tak si myslím, že pro obyvatele Josefova to musí být obrovská příležitost, takže kvituji to a moc se mi to líbí. Protože knihu křtili josefovští těsně před začátkem hodu na posazení u cymbálu, nemohl samozřejmě chybět folklor. Hned v úvodu večera se představili děti ze souboru Žižkoviánek, všechny soubory i solisty, pak doprovázela cymbálová muzika Slovácko mladší pod vedením primáše Petra Marady. Dneska vystupují s sbory z Bořetic, Vodničan, místní sbor mužácký, mužácký sbor z Lipova, děvčata z Kostic, pak tady máme spolové zpěváky jako Janu Otáhalovou, Soňku Vacenovskou, Nikol Stávkovou, Tadeáša Janoška, teďka máme tady Renka z Hřívala Verbíře, Rostu Duhajskýho se sestrou a pak tady máme ještě kluky s cymbálkem, má takový zvláštní jméno, Šimon Mišurec a Gabriel Vergary. Kniha Josefov císařská obec vyšla v nákladu 500 kusů, proto by ti, kteří o ní mají zájem, neměli skoupí příliš otálet. Kde ji vůbec mohou lidé koupit? Takže knihu si mohou koupit na radnici samozřejmě, ale také primárně mohou zakoupit v knihovně, kde prodáváme veškeré tiskoviny,